Jsme zpátky. Naše televize Minimax se dostala tady do nějakého uchylného baráku. Ten jeho svíčkový, to je úplně neuvěřitelný. Teď nám Kikin řekne, co je dneska za významný den. Máme Thanksgiving. Cože máme? Máme Thanksgiving. Facegiving. Facebookgiving. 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 Takže my máme speciální večeři, která takže Martin Komár Dvorský zrovna. Si povídá s Kikinem. Krhánkem. Ne, popovídej si s Komárem. A pak tady máme... Zuzka. Zuzku? Co to děláš tady Tomá. Jako? Žeru. Nemáš krocena? Nemám krocena. Jsem v Americe nebo cože? Kde to jsme? Whistler. Jaký to je? Chutná vám, kluci? Delicious. That's delicious. A jdeme se podívat k jádru. Takže tady... Zabereme toho, který nic nedělá. Ne, tady vedeme. Knedlíky se dělají zde. Sektor knedlíky. A teď sektor masa. Ukaž sektor masa. Sektor masa je tady. Tady je takový... Hej, kukáš Vítě nám... Kanadská kravička. Kukáš Vítě nám popíše, co máme dneska jíst. Že dneska budeme jíst svíčkovou počesku. Pravou českou svíčkovou z kanadské krávy. Vlatka nám poskytla kousek své části těla. Počkej, já jenom zaberu tyhle dva, cože jsem udělala? Nic, radši. Paní Špalková, prý jsem co? Připravila dobrou hru. A ty? Dobrý, já to klidně řeknu, nastřela jsem nastřela. Tak to asi. A tady máme kuchaře číslo 2. A ten nám poví, co k tomu ještě patří. Brusinky, kesáč, máme šláčku. To je hustý. Je dětní. A to nás nezajímá. Next! Tak jo. Já to... Vypni to, já to nemůžu. Já mám tyhle afoťák. Tím červeným to bliká.